Dej, pojď už, budeš. Tam ne, Marty. On bude. Ty vole. Synek na ruce Kondra. Kde je Venca? Venca už odešel, ty vole. Už má na koho skákat. Čumak si to strčí do pusu. No jasně, vole. Na větev skoč ještě. Hoď mu to. Hoď mu to. Hoď to prděl. Vole, už jsem ho tam jednou schodil. To je jídlo, Viktore, to je jídlo. Představ si, že to je banán. Bacha. Teď se už ani hrát, teď se už 18. Vidíš, že to. Se roztekla, vole. Chceš? Viktor, dej si bacha.